Připravený. Letíš, jo? Tak jsem ukáž. Připravený. Závodníci na výstav, připravte se. Pozor! A pojď! A Tomáš Kajíček na trati. Už má docela dost. Běhá to už nějaký ten rok. Máme tady opak z závodu. A proč to tam? Pojď,
co dáš? Tak, a na ní se blíž. Pojď, jako jen si pomoct, nemusej. Nevadí, pojď, co dáš? Pojď, zapustuj se, teď co dáš? Dobré. Pěkně šel.